Ladies and gentlemen, já jsem Xero a je mi velikou ctí, že vám můžu prezentovat stroj T-34-3. Jedná se o Tier 8, čínský prémiový střední tank, který nám Wargaming opět nabízí podobně, nebo úplně stejně jako tomu bylo se strojem 121B, pouze v podobě beden. Můžete se zakoupit různý počet bedníček, vlastně od 1 do 5, teda od 1 do 20, těch 20 bedníček stojí krásných 2,5 tisíce korun, takže je to, ta cena je opravdu diskutabilní, nehledě na to, že v kontejnerech na 121 Bčko rovnou nebo padaly i mnohem větší goldy a celkově mnohem větší odměny. Opět je to pouze 5% šance na drop tohoto stroje a mi se už dostal na můj hlavní účet 4 bedny a bohužel já na to mám docela smůlu a samozřejmě mi nic nepadlo. Uvidíme, jestli se mi v následujícím týdnu podaří se dostat ještě k nějakým dalším bednám a stroj mi padne na můj hlavní účet. Nicméně na mém kontributorském účtu tento stroj mám a proto vám dneska budu prezentovat, zda tento stroj, nebo zda se vyplatí investovat do těchto beden a tím pádem zda se vyplatí mít šanci tento stroj získat. Tak, jednoduše, T-34-3 je to podle názvu, vidíme, že v podstatě Čína se drží té svojí T-čkové linie, T-34-1, T-34-2, což je to toto, a T-34-3. T-34-3 je v podstatě, dá se říct, typ 59, vidíme, že ten podvozek je takřka úplně stejný. Ne-li úplně stejný, když vizuálně samozřejmě ten typ má hezčí model, má hezčí kolečka, tady ty kolečka vypadají jako nějaký zátky od vína, na který byla ohozená nějaká jednoduchá textura dělaná v malování, ale to není tady tématem této recenze. Tento stroj je velmi zajímavý a já osobně se pokusím mít tento stroj u sebe na účtě, protože je prostě dobrý. Disponuje 122 mm dělem, podobným právě jako třeba na T-34-2, případně VZ-120. 122 mm, čas nabíjení je 13,6 sekundy, což nám zapříčiní zhruba 4,5 run za minutu a DPM tím pádem něco kolem 1600 až 2000. Tím pádem po stránce poškození za minutu toto rozhodně není jedno z nejlepších děl. Nicméně mnohem zajímavější hodnoty jsou penetrace, hlavně na prémiové munici, a také přesnost a čas zaměření. Penetrace je 175 na základní AP munici, což je toto, a pak 270 na prémiové heat munici, což je toto. T-34-2, pokud se nepletu, tak na své 122 mm má 250. A toto dělo je v podstatě takřka totožné, jako má Glacial D-25TA, D-25TA. Je to, podle názvu je to stejný dělo, jako má Glacial. To znamená, že i penetrace není stejná, protože vlastně Glacial dostal v minulém patchi, v patchi 4.7, dostal základní munici APCR s krásnou probojností 215, ale má ty 270-kový hity. Ty hity z 270 penetraci, nebo hity, ty mají těch 270 mm penetrace, jsou opravdu velmi zajímavý a to ten stroj vyzdvihuje mnohem výše, protože tento stroj je naprosto kompetentní i v tier 9 losu, kde teda potkáte T-54, S-5 a právě ty hity vám dovolí třeba párat i S-5 zepředu, což je určitě zajímavý. Nicméně budete za to platit daň, která je snížená alfa o 60, takže vaše DPM se sníží někam k 15 stům a nějaký drobn, spíš 14 stům, 1460, něco takového. Hečka, velmi zajímavý, 61 mm penetrace, 500 alfa, dají se použít, protože tam mám hodně, samozřejmě je to taky zapříčení tím, že tento stroj má strašně moc munice. Má 90 kusků munice, což pokud by se střílela APčka, tak váš damage output, nebo vlastně poškození, který můžete zabít dát, je 36 000, což je nereálný v blicu, ale teoreticky by to šlo. Velmi zajímavá hodnota tohoto děla je taky přesnost a čas zaměření. Přesnost je 0,4 v tuším základu, já jsem si to už trošku pobůstil jsem si to velkým žrádlem, který to trošku zlepší, a taky jsem si to pobůstil drážkovaným dělem, což je velmi užitečný
velmi užitečná část vybavení, který si můžete na svůj stroj namontovat. A úplně nejlepší hodnota, nebo nejlepší parametr tohoto díla je čas zaměření, který je ze základu, pokud se nepletu, nějak 2,6 sekundy s vylepšeným pohonem děla zaměřujete 2,5 sekundy. Uvidíte v replay a potom naživo v nějakých komentovaných hrách, že to dělo zaměřuje fakt úplně perfektně. Co se týče HPček a pancíře, tady jsme na tom taky docela slušně, 13 životů, je to takový spíš podprůměr, co se týče osmičkových medek, jsou tu stroje, který mají víc, jsou tu taky stroje, který mají míň. Každopádně těch 13 životů docela stačí. Co se týče pancíře ze předu, nebo pancíře korby, ze předu máme 90 mm na vrchním plátu, 40 mm na boku a 35 mm zezadu. Ty boky tady v tomto prostoru, pokud netrefíte pás, tak zadek jsou penetrovatelný hečkama, tím pádem používat nějaký sidescrape, jako například takhle nějak naúhlovat, je dost riskantní, protože v podstatě všechno, co má, má 50 na boku, že třeba takový ty 152 mm děl, vás se můžou overmatchnout, to znamená penetrovat bez ohledu na úhel, takže určitě nesidescrapovat s tímto strojem a snažit se stát frontálně. A samozřejmě v haldownu, protože jak jste si už určitě z profilu té věže povšimli, tak je to taková ta klasická velmi dobře kulatá opancéřovaná hashtag na rusáky věž, která disponuje 170 mm vepředu, 120 na boku a 150 vzadu. Zepředu ta věž je opravdu velmi tvrdý oříšek, v podstatě jde probít sem jenom takhle vedle mantletu, pokud máte přes těch 200 mm penetrace, ale dál takhle dál od toho mantletu již to není penetrovatelný. Stroj má 5 stupňů deprese, což je načiněna docela slušný takový průměr, a jakž takž vám to dovoluje právě ty haldom pozice držet. Samozřejmě, pokud jste na blízko a stroj se nějak nehýbe, tak je možnost trefit obě tyto kopulky, které jsou weak spotem, dají se relativně slušně trefit a docela snadno penetrovat. Tak, to by bylo tohleto. Co se týče pohyblivosti, 50 km za hodinu není vůbec špatná hodnota, nicméně co tento stroj malinko zabíjí je výkon motoru, který je slabší, a odpor pásů po terénu, to znamená, že stroj při zatáčkách docela hodně ztrácí rychlost, ale to všechno uvidíte v replaych, já se vám to k tomu pokusím říkat vždycky co nejvíc věcí. Co se týče dohledu, ze základu máme 250 metrů, což není určitě nějaká, už doufám, že to je 250 metrů. Jo, bude to 250 metrů, není to žádná zázračná hodnota, nicméně musíme brát v potaz, že to je takový to typický osmičkový heavy metko. To znamená, že pokud máte haldown, dokážete naprosto pancíře na věži a i dělem konkurovat těžkým tankům, takže není to takový to čistokrevní metko, jako třeba právě již recenzovaná T-44, což je naopak velmi papírový metko s velmi dobrým kamo bonusem a dohledem. Toto určitě není tento případ. Co se týče ještě určitě otáčení kolem své osy, já se tady pokusím najít tu hodnotu, měl bych se to už najít konečně hledat, ano tady. Máme totožnou hodnotu otáčení jak věže, tak korby 55,17 stupňů za sekundu, to znamená, že se otáčíte rychle, ale právě díky slabšímu motoru a velkému odporu pásu není úplně nejchytřejší si třeba obtáčet stroje. Samozřejmě TDčka bez věžový není problém, ale na druhou stranu, pokud třeba narazíte na S75 Tigra 2, tak je úplně výborná taktika se mu nalepit přímo na bok a on vám je vlastně jediné místo, na který vám sklopí je věž a teoreticky kopulky. A když se budete mrcat si sem a tam, tak on vás prostě bude cinkat, protože vám nebude schopen zaměřit kopulky a bude vás střílet do té velmi dobře opancířované věže. Vybavení, jelikož jsem na kontributorském účtu, samozřejmě mám prostředky k tomu si hnedka kompletně stroj vybavit, samozřejmě nabiják, aby jsme trošku zrychlili ten příšerný aim time. Pokud byste se rozhodli pro kalibrovanou munici, já bych se tomu nebránil, každopádně 300 mm na goldu určitě není špatný, ale budete nabíjet přes 14 sekund, což už opravdu zabolí to vaše DPMko. Vylepšené moduly, samozřejmě optiku, to je takový must have, v podstatě maskovačku na nic, kromě třeba grillů a takovýchhle věcí bych nemontoval. Dále vylepšen pohon děla, abych si trošičku zlepšil ten aim time. Pancíř, vylepšený pancíř, jednoduchý důvod, vrchní plát dokáže cinkat se sedmičky, třeba takový komety a tak, a hlavně to posílí tu věž a
4%, teda, no, jo, 4% tam jsou, 4% ze 170 je docela slušná hodnota. Samozřejmě potom ten engine accelerator, který mi zaručí trošku výkonnější motor, což je určitě užitečný. A dále jsem zvolil právě to drážkované dílo, abych s mojí 122 mm měl přesnost 0,355, což je velmi, velmi zajímavá hodnota pro dílo tohoto kalibru. Dále nástroje, abych o 30% rychleji opravoval moduly. A dále jsem zvolil tohoto vybavení, které mi vlastně sníží dobu cooldownu neboli obnovení spotřebních doplňků, to znamená oprav, adrenalinu a tak. Munici, tu jsem již zmiňoval v podstatě na začátku, 90 kusků munice, tím pádem si můžete dovolit trošku zajímavější setupy. Já jsem zvolil 60 APček, 20 hitů a 10 Hček, protože prostě ten tank má tolik munice, že si to můžete dovolit. Provize, ten tank je takovej hodně všestranný, tak tam dám také hodně všestranou kombinaci, tím pádem vylepšený benzín, protektivní kit a velké jídlo a co se týče spotřebních doplňků, samozřejmě obě opravy a adrenalin. Co se týče kamufláže, kamufláž se určitě doporučuji namontovat, za A je prostě hezká, ten stroj bez toho vypadá fakt jako divně, ale jak jsem třeba kritizoval textury pásů a celkově koleček, tak ten stroj je jinak fakt moc hezký. Takže to je třeba pro mě, jakož mám prémiových strojů fakt hrozně moc, tak i ta krása by byl jeden z faktorů, proč bych si stroj zakoupil. Jak jsem zmiňoval, uvidíme, možná na to bude nějaký stream, nějaký otvírací video těch bedniček, kde se mi podaří tento stroj získat i na můj hlavní účet. Mám s ním na kontributorském účtu 28 bitev, 67 win rate, nese 2000 damage, ještě se s ním musím trošku sehrát, protože už to je nějaká doba, co jsem hrál ty čínský metka, tím pádem tady jde určitě větší hodnota než ty necelý 2000 a já doufám, že u mě na hlavním účtu se mi podaří s tím ty 2000 přesáhnout. Jak s tím se tam hrát jsem taky zmínil, snažit se co nejvíce používat hull down, schovávat ten spodek, ukazovat hlavně tu věž a ten hull down, protože přes tu věž opravdu dokážete hodně ocinkat. Doporučuji hrát stroj v četě, protože nemáte poškození za minutu, tím pádem třeba super kombinace je vzít třeba tohleto a lightweighta s tím, že spolu můžete útočit, lightweight může obtáčet, vy můžete vždycky vyjet, prásknout za 450, protože váš maximální roll na APčku je až 500, takže ty výkyvy jsou fakt velký, což je určitě pozitivum. A uvidíte prostě v replayích. Pustíme si jeden replay a pak dvě nebo tři naživo okomentované bitvy. Já si myslím, že nebudeme dál zdržovat, pustíme se rovnou na to. Takže první bitva jsem s Čihim v četě, klasicky, který právě XP T34 dvojku a vzali jsme tento právě kombinaci těchto dvou strojů, aby jsme si nějak porovnali, co je tento stroj, nebo jaký jsou mezi nimi zásadní rozdíly. Jemu teda padla, on si koupil 5 beden, padla mu ze 4. bedny a samozřejmě čeká, než se mu plně vybaví, protože prostě se jí chce nechat vybavit. Nacházíme se na mapě námořní hranice, doufám, že se ta mapa takhle jmenuje, a netka se tamhle spotla padestovka. A padestovka dokáže být velmi, velmi dobrý cíl, takhle právě hečkama na bok. Nicméně Kuba jí dal buď to hečko nebo APčko a já jsem svoje hečko neprobil, takže jsem mu dal pouze velmi malý damage, měl jsem určitě střílel APčko z jednoduchého důvodu, abych prostě dal co největší damage, takže jsem udělal chybu. Rovněž jsem se tam snažil dobít včas, abych mohl dát té 44 stovce hečko na záda, nicméně nepovedlo se to. No a nyní tady už s Kubou, on tam teda zůstává na halldown a já se teda tady začínám rozjíždět. Kuba se už teda taky rozjel a musíme tady zabít tu 44 stovku. To jsem trošku nevěděl, do čeho střílet, nakonec přes auto jim jsem dal ráno do jedné z těch dvou 44 stovek, které jsou pravděpodobně v četě. A nyní to už je 0-2, prohráváme 0-2, už nám umřel prototyp a ještě něco nám umřelo. Teďka si přesně nejsem jistý co. Každopádně se nám spoluprací podařilo teda dorovnat. Vyřídili jsme obě ty 44 stovky. No a nyní tady přichází na scénu Eručko. A tady přichází taky na scénu ty Hčka, o kterých jsem mluvil. Plát za 520 a
Ručko v podstatě na soustřel není. Na soustřel, pokud máte nějaký, pokud budete v četě řídit jakýkoliv jiný tank, který má 122 mm děl, tím pádem 500 alfu na héčkách, tak to dokáže velmi zajímavě štípnout. Tady jsme s Kubou udělali zajímavý YOLO, když ten jejich tým byl fakt hloupej, T28, totálně ve stoku. Mě cinkla, lightweight taky moc netušil. Já jsem se dělal pro héčko do Bulldoga, kterýho jsem si pak následně také zramoval, takže to byl můj první kill. No a tady se nám podaří vyřídit toho lightweighta vcelku snadno. Kuba řekl, že si mám jít pro tu 29, že toho lightweighta zabije. Já si myslím, že ho cinknul nebo něco, protože ten light ještě hrozně dlouho žil a já jsem se tady s jednoduchým manévrem dostal na bok té 29. A říkal jsem Kubovi, protože on byl teď na ránu, říkal jsem, zůstaň tam, já ho zabiju. Takže nabil jsem se adrenalin a zabil jsem si teda tu T29, padl jsem si ukradl ještě nějaký damage a jeden další kill. Takže taková jedna z bitev, který stíhnu s trendu zahrát, první třída High Caliber, tam byla mise na výdělek, každopádně čistýho bylo za 3300 damage, nějakých 120 000 kreditů, dva killy, bylo tam 1100 base expu, včetně klasické kolem 5000, tak to má nějak vypadat, četa vždycky na topu by měla nastřílet alespoň polovinu nepřátelského týmu. Ještě ta IS-5 si spolu s námi zahrála 8-8-8, efektivita střelby, takhle to má podle mě vypadat, bylo tam i něco malinko spotting damage. Takže teďka si pustíme všem tři naživo komentovaný replaye ještě. Tak, jenom tady odklepneme kontejnery, ať mi to tu zbytečně nebliká, napustíme se rovnou na to. S tímto strojem, já jsem se pokusil opět to video udělat co nejrychleji, v podstatě je to... Myslím, že dneska je třetí den, co jsou ty pětničky v prodeji, takže toto video budete mít docela dost aktuální. Doufám, že vám pomůže právě rozhodnout, zdali se ty pětničky vyplatí koupit nebo ne. S mou smůlou já říkám, že ne. Na druhou stranu, tento stroj je opravdu zajímavý a dobrý, takže je to fakt na vás. Je to fakt na vás a dostali jsme se do pěkného osmičkového losu na zimní malinovku a já, jakož jsem Metko, tak se samozřejmě pokusíme doleva. Naše 4400 se 13 nás následují a ty heaviny by mohly jít nahoru. Tady vidíte, není problém se dostat na tu maximální rychlost, ale když zatáčím, tak tu rychlost opravdu ztrácím docela markantně. 5 stupňů deprese dělá, jak jsem zmiňoval, není to úplně značka ideál, nicméně není to ani vysloveně žádný problém. Jakož tady žádné metka nemají, tak já to posunu dál, doufám, že ty naše metka, v podstatě to jedno metko a ta 13, že budou posouvat se mnou a pušneme na přátelskou bázi, třeba tu spotneme nějaký AFK tančík, minimálně ty heavinky, které už budou najíždět v podstatě na ten heavy flank. Tu rychlost si držíme docela, jakmile se dostaneme do fáze střelba, tak uvidíte to výborné chování děla. Vidíte, že ten kruh je velikánský za jízdy, ale při zaměření, tak to je opravdu blesk. Zaměřujete fakt strašně rychle a malinkou teda nevýhodou, no malinkou nevýhodou, ona to může být svým způsobem i dost velká nevýhoda. Ty APčka lítají docela dost dlouho, každopádně tam se spotnou borsik, takže já tam nahodím héčko, adrenalin a pokusím se mu placeknout za krásných 530. Ano. Je samozřejmě zajímavý s osmičkovým metkem při troši štěstí rolnou si třeba i za 600. Já tam zkusím hodit ještě asi jeden blind shot. Třeba tam bude ještě ten borsek, nebyl tam, už nevadí. Tak, pojedeme dál. Tady teďka kdybych... Dobrý. Tak jak to vypadá? Tým začal padat, ty naše heavinky, oba tygři už jsou dole. Je náš cíl zabít špice, zabít toho borsega. Zkoušel jsem za jízdy s tímto strojem fakt nestřídat. Vidíte, že ten kruh je vážně velikánský. Fakt hrozně velký. Hrozně velikánský kruh. Ale když se zastavíte a začnete zaměřovat, tak to je opravdu bleskový. Tady jsem bohužel jsem se nechal zbytečně trefit, ale nyní v této pozici, kde se můžu vlastně úhlovat tím vrchním předním plátem a střílet tady goldama do těch ISek, tak to není byl žádný problém. Bohužel, já jsem byl ufal, že mu trefím buď prostor vedle mantletu, anebo overmatch zónu na střeše. Hi,
zajímavá rána do zadního kolečka, která způsobila i detrek, což je velmi dobrý. A nyní si nahodím adrenalin, bohužel je strojka mi prostě probije, no. A ten je tady aktuální problém, já do něj musím 3 hýta a musím se ujet. Protože pokud bych neujel, nejspíš bych zemřel. A já zemřít určitě nechci, chci si v této bitvě ještě více zastřílet. Bohužel, já jsem doufal, že se mi podaří před jestrojku uniknout a nechat se klidně jednou trefit od té 29, pak jí dát 2 rány zabítý. A toto bude bohužel proherní bitva. Podle zvuku slyšíme, že 4400 má rozbitý motor. A takže toto už Kučan neuhraje, ta 13 bohužel taky ne. Nehraje vůbec chytře. Já se jim společně podaří zabít tu jestrojku, což by bylo určitě super, ale doufám, že další bitva bude teda výherní. 13 měla tuším jenom 2 náboje zásobníku, to nevím proč, nevím jak je to možný. Ano, toto je už skutku prohra. Každopádně nebudeme se zdávat a pokusíme se ve štěstí v další bitvě. 17 damage, nebylo to úplně reprezentativní play, pokusíme se to napravit. Osmičkový los, tady to už tak taková paráda není. Pouštní písky. Z té podle mě lepší strany, bohužel, oni mají 2 lighty v podobě Bedcheta a Eručka a já jsem jediný metko. Takže nepřipadá v úvahu, aby jsme jeli do pouště, takže pojedeme do města, nebo aspoň já pojedu do města, doufám, že tým mě bude následovat. A podaří se nám získat výhodu nad tím městem a vyhrát tuto bitvu. Borsik si zakempil tamhle dozadu, to asi není úplně špatný nápad, pokud ty jejich heavy nebudou píkovat nějak špatně. A já tady právě díky tomu, že mám dělo, který je velmi, velmi, by se s ním mohl reprezentovat i kde jaký těžký tank, tak mi nedělá problém jet takhle třeba i s heavinama a hrát takzvanou tu taktiku peekaboo, to znamená někde nakouknout, dát ránu, zpátky si zajet. Tamhle to je 95, a všem, mně se možná podaří mu trefit kopulku, už podaří. Přesun z tohoto děla s draškovým dělem prvně nabývá zajímavý hodnot a opravdu dokážete trefovat. Což možná může být opravdu, může to znít paradoxně s tímto dělem, bohužel náš Karnar to zahrál hrozně špatně. Ráno do jestrojky. Musím si to tady trošku poupravit. Tak. Nechal jsem se tam hloupě trefit od toho stokového VKAčka, ale nicméně se nám můžeme podařit na sidescrape. Dát ránu, bohužel on mě vrátil. A ten tým opět zahrál takovým způsobem, že tato bude bohužel prohra, protože už máme na zádech Eruško a Bedcheta. Je to 5-0-3 a toto nevypadá jako výhra. Pokusím se tady dát pixel shot do ručka, to se mi povedlo. Ale přemýšlím, co teď se sebou. Asi už budeme jenom na tomto místečku a pokusím se ještě nastřílet nějaký damage. To VKčko je na ránu, takže ještě jsme schopni zabít toto VKčko, bohužel T29 a Isunka. Isunka teprve přijede, T28 již přijela. Toto teda je velmi špatný, dám si ještě ránu. Ještě pořád žiju, stále žiju, takže nepříjemný. Je neděle, 2:30 odpoledne a takhle toho bývá, no, ti co hrajou tu hru už déle, tak ví, že toto je běžný chleba, máme v týmu 2-0, dáme jim neaktivitu v bitvě, protože dát 2-0 s Isunou a s Borsigem je opravdu nereprezentující, i s mým DPMkem jsem byl top na damage ještě o takhle velkou hodnotu, tak já ještě zapnu třetí bitvu, doufám, že už tato bude konečně výherní. Slušný osmičkový los na mapě Rockfield, což je super mapa na Haldown. No a uvidíme. Ten tým by mohl jet, tým by udělal dobře, kdyby jel na levou stranu. Zatím to vypadá dobře, zatím tým jede.
tak, jak má. Máme Jachpantra, máme i Sunku. Jachpantr je naprosto brutální osmičkový stroj a dokáže opravdu rozhodovat osmičkové bitvy a i proti devítkám je to naprosto konkurenceschopný tank. Bohužel tady při tom přejezdu, jelikož jsem se tam trošku zdržel se zdravením, tak jsem dostal hnedka ránu tady od STAčka. Ale Isunka tam je sama a já udělám jednu věc, Isunka vystřelila, tím pádem já teďka do ní tady mám zadarmo ráno, pokusím se ho detracknout, to je krásný 400, což je můj průměrný roll, to Isunku bychom si mohli pokusit zabít. Mě zkusím nalákat ránu, i když zase já nechci zbytečně moc vyjíždět, abych nedostal příliš mnoho rán. Budu doufat, že ta Isuna vystřelí do něčeho jiného než do mě, třeba do toho Koenigsegga. Vytřel do mě, ráno pokazuje, takže já se zabiju. Už se jde Carnarvon, což je stroj s velmi velkým DPMkem, takže já ho naprosto nemůžu přehrát právě na poškození za minutu. Nicméně budu tady využívat spojenců a pokaždé, když jen budu mít přebyto, vyjedu, dám ráno a zajedu. Ty 270 dokážou v podstatě probít všechno, co můžete potkat. Dokážou probít VKBčko do vany, dokážou probít S75, jak do vany, tak do věže. Carnarvony dokážu probíjet do věže, což je mimochodem taky velmi, velmi tvrdá věž na týru 8. Já zabiju stroj, ať se zbavím dělat ve hře, to je určitě důležitý. Tahle ta Isuna má stokový dělo. Carnarvony zemřel. Isuna má stokový dělo, tím pádem mi bude dávat pouze za 400. A já si najedu sem, abych byl schopen si dát ránu do toho. Bohužel. Netrefil jsem, měl jsem asi nechat malinko víc dotáhnout kruh. Já tady mám nyní Haldown, takže ta Isuna by mě neměla probít, což byla taky správná dedukce, že mě neprobije. Já jsem tý 13 trefil dělo. No tak tohle je trošku. Já jsem trefil dělo a nepenetroval jsem ho tím pádem. Ráno Isuně, zkusím ještě rychle zajet. Už ta 13 až přebije, tak mě prostě jednoduše popraví. Protože má na to 3 pokusy, protože má zásobní na 3 rány. Méně se tady doufám podaří zabít tu Isunu. Zdravu jsem zaměřoval. Moje chyba. Žádně, nevím, jestli jsem ještě někdy stalo, že jsem v naživo komentovaných bitvách vlastně prohrál 3 bitvy ze 3. Takže to trochu zamrzí. Jo. Každopádně. Kouknem ještě na výsledky. Jak? Mohl jsem to tam zahrát líp, nechal jsem se tam trochu zbytečně nastřílet. A jsem opět první na damage, Panther má jednu ránu, Isuna má jednu ránu. Jachpantr, o kterým jsem si myslel, že potahá, protože to je velmi, velmi dobrý stroj, tak můžu taky dostat, takže nedá se nic dělat. Takže toto byla T34-3, je to stroj velmi zajímavý a ti, kteří nemáte hluboko do kapsy a můžete si dovolit riskovat, že vám padne stroj z těchto drahých bedníček, tak určitě můžete tak učinit, protože pokud stroj získáte, neuděláte chybu a získáte velmi zajímavý stroj. Já se pokusím v následujícím týdnu, případně dvou, protože tyto bedníčky budou ve dne vydání v obchodě je ještě 12 dní, takže v následujících týdnu nebo ještě tom dalším se pokusím tento stroj získat k sobě na účet. Pokud se to podaří, budu velice rád a bude to můj 73. prémiový stroj na účtě, pokud ne. Nedá se nic dělat, budu ho mít tady na kontributorovi. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A rovněž vlastně příští týden, tak říká téměř, pokud se mi nepodaří předtočit videa, tak žádný videa nebudou, jakož jedu do Německa na týden, takže bude taková menší odmlka a potom se zase do toho vrhneme. Takže jo, já jsem Ksero, děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.